Čau čau, tady Dider a vítejte u dalšího videa. U tohoto videa bych chtěl mluvit o svých zážitkách ve hře World of Warcraft, jak jsem začínala hrát a kolik příhod jsem tam zažila. Tak se příjemně usaďte, dejte si popcorn nebo cokoliv jiného, jdeme na to. Je to těžký. Dámy a pánové, bylo to je Frostmourne, meč krále Rychu. Takže jako s tímhletím, jako budu muset trošku na něm utřít ten prach, už tady nějakou dobu visí, každopádně. Vysí mi na zdi meč, takže kdyby náhodou se mě pokusil někdo přepadnout, tak mu Frostmournem useknu něco. Takže tohleto je teda jako brutální masakr. Tomu dostala narozeněná od přátel, takže jako nejdřív jsem z toho byla úplně vyukaná, ale teď fakticky jako jsem strašně ráda, že jsem ho dostala. Je to fakt jako nádherný. Nádherný. Nejprve bych asi měla říct, jak jsem s World of Warcraftem začala. Tak bylo to v roce 2008, kdy mi kamarád na výletě vyprávěl, jak objevil hru, která je ze světa Warcraftu a je to online hra a můžeme tam mít postavu a bojovat s ostatníma hráčema proti sobě i spolu. Můžeme levelovat tu postavu, dávat jí zbroj, můžeme prodávat tu zbroj v aukci, prostě můžeme si tvořit takovýhle prostě příběh s ostatníma hráčema. Mě to strašně nadchnulo. Takže mu říkala, že asi z toho výletu vrátíme, takže přinese prostě pak CDček a nainstaluje mi to. Tak se i stalo. Přišel ke mně domů, takovýhle pak prostě CDček měl a začal tam prostě jedno po druhém ládovat do CD-romky. Jo, takhle jsme strávili prostě asi, já nevím, půlku dne. A potom teda, že to začneme hrát a že mi ukáže základy. Takže vytvořil mi postavu bojovníka a ukázal mi, jak z začátku běháme za člověka, jsem hrála tak v tom úvodním městečku, jak pobíháme. A já jsem z toho byla brutálně nadšená, protože jedinou onlineovku, co jsem hrála, byl Counter-Strike, takže tohle byl pro mě úplně nový svět. Poté jsem nějakou dobu přestala hrát, protože byla střední škola a spoustu dalších věcí, navíc vyšel Skyrim, Dragon Age, takže trošku šlo Vovko do pozadí. Jenže pak začal čas před maturitou a já prostě velice moudře jsem se vrátila k World of Warcraftu a tentokrát jako hodně aktivně. Pamatuju si, že jsem hrála na Twinstaru a byl to teda free server. A bylo to neskutečný dobrodružství, protože jsem tam potkávala s hrozně Čechama a Slovákama a bylo to fakt strašně zábavný. A hlavně díky té komunitě, že tam byli Češi a Slováci, tak mě to bavilo. Jo. Ta hra taky samozřejmě, ale ten koncept byl hlavní na těch lidech. Poznala jsem tam spoustu lidí a hlavně spousta zážitků. Takže nejprve bych asi měla začít svým prvním zážitkem, jak mi ukradli postavu. Nejprve bych chtěla upozornit, že to, co se stalo, všechny ty příběhy, tak to bylo kdysi dávno, když jsem byla ještě mladá a naivní. Teď už jsem jenom naivní. Okay. Takže můj první příběh. Jak mi ukradli i postavu. Takže. Měla jsem 14. level a hrála jsem s kamarádama, ale v tu dobu oni byli mnohem rychleji na XP, než jsem byla já, protože já jsem se furt někde toulala. Takže jsem šla do dungeonu, že budu expit postavu. Byly to úplný začátky, 14. level, jenom jsem se rozkoukávala. No a hrajeme, projdeme tím dungeonem s neznámou grupou. A byl tam jeden člověk, jeden hráč, který se mě zeptal, jestli bych nechtěla vyzkoušet 80. level. Jakože mi ho půjčí. No, já říkám, jako klidně, ať vím, jako, jak potom bude na max levelu, až budu, jak ta postava bude vypadat. A on, OK, tak mi ale musíš poslat svoje údaje. Jakože svůj e-mail a přihlašovací údaje prostě do hry. No a já, protože jsem věřila, že my hráči jsme jediný opravdoví prostě lidé na světě, který to myslí vždycky jenom dobře a že přece v herní komunitě, kam my chodíme, aby jsme teda utekli před tím zlým světem, před tím reálným světem, tak by přece jako v herním světě se nemohlo nic stát, že by mě třeba jiný hráč mohl nějak jako ošedit, jo. Tak je to teda úplně naopak. Většinou ty hráči jsou mnohem největší skety, protože v té hře právě člověk může dělat věci, co normálně nedělá v reálu, protože by za to zavřeli. Takže to bylo vystřízlivění. No ale každopádně dostanu se k tomu, proč to bylo vystřízlivění. Já jsem mu ty údaje poslala a do 5 minut mě to vykoplo ze hry a já už říkám, to asi nebyl úplně dobrý nápad. Když jsem se pokoušela znovu přihlásit, tak mi to furt vyhazovalo. A když se mi to povedlo asi po 20 minutách, tak moje postava byla smazána, prostě vykradeno.
Říkám, doufám, že si to užil, ten 14. level úplně prázdnej bez ničeho. Každopádně ještě, že se mi to stalo takhle, horší bodu se mi to stalo, kdyby tam třeba měla několik osmdesátek nebo tak něco. Jo, takže z toho plyne po naučení, nevěřte hráčům, jsou to skety. Můj další příběh bude zahrnovat dvě osoby. Budeme jedný říkat Hana a tomu druhému budeme říkat Honza. Takže, nejprve jsem potkala Honzu při svém expení ve hře, bylo to Warcraft. Přiběhl ke mně s tím, že ahoj, my jsme ze stejné guildy, nebudeme spolu expit. Tak já říkám, OK, klidně, protože ta hra prostě taková byla. Člověk si běhal tím světem virtuálním a vždycky na někoho narazil, s kterým se jakoby seznámil a mohl s ním být kamarád i mimo tu hru, což bylo fakt jako cool. To se mi na tom prostě strašně líbilo. A mě to bylo na tom fríčku teda, no. Teďko, co je na ofiku, myslím, že ta komunita není taková, ale můžu se mýlit. Každopádně, expili jsme spolu, hráli jsme spolu každý den, jo, každý den na Skypeu jsme si volali a prostě byly to fakt jako nejlepší prostě časy. No a jednou takhle se k nám připojila jedna Slovenka, jo, ta Hana se k nám připojila, takže jsme hráli my tři a hráli jsme prostě každý den prostě na Skypeu jsme si volali prostě, bylo to super, od rána do večera prostě jsme hráli a kecali jsme. A bylo to prostě jakoby fakt hezký, jako jo. Jenže potom, co se nestalo, i ty dva se začaly dávat dohromady. Já jsem to vůbec nevěděla, protože jsem jakoby, já nevím, jak jsem si to jakoby nevšimla, nebo mi to bylo jedno. Každopádně začaly se dávat dohromady, no a já jsem tam začala překážet, jenže já jsem vůbec nevěděla, že se dávají dohromady, ono mi stačilo říct, hej, chceme si volat jenom spolu, můžeš třeba někam jít. Jenže to mi neřekli, protože se asi báli mojí reakce. Přitom já jsem taková klidná povaha, když se na to podívejte. No každopádně, prostě mi to neřekli a začali se jakoby ode mě distancovat. Jo, začali prostě si volat jenom sami, tak já jsem říkal, no tak asi, co je, ne, víš, co si se mnou nechtějí volat, tak jako jsem se ptala, je všechno v pohodě, pamatuju si, jak mi poslal takhle obrázek ten Honza a na tom obrázku bylo jako jméno té Hany udělaný jako ve Photoshopu, prostě jakoby nějak udělaný graficky. A já úplně, ježišmarja, uděláš taky moje jméno, to je hezký, a on mi úplně sprt, jakože to je rozdíl náročný, jsi sem normální, a říkám, aha, její jméno je mnohem delší, ale OK, říkám dobrý. A už se mi to zdalo nějaký divný, říkám, tak proč jsou takový najednou divný, proč jako nekomunikuju a tak. A pamatuju si, že prostě jsme, pak jsme hráli teda společně a oni ode mě odbíhali furt, ne. A říkám, tvoje trapáci, tak jako, tak jděte do prčice, jako mě to vůbec tohleto jako nezajímá. No a pak si pamatuju, že jsme si měli volat a ten Honza mi řekl, hej, jdi do ty skupiny, já tam potom přijdu. Tak jsem do té skupiny přišla, ne, a tam byli ostatní lidi, který jsem vůbec neznala. A teď jako říkám, proč jako nepřišel, tak mu píšu. A on, ne, jen tam zůstávám, my si budeme s Hankou volat sami spolu, jako jo. Mě to tu chvíli došlo a vím, že se mi tam nějaký klučina, co byl v tom globálním chatu v té skupině, na něco zeptal, nebo nějaký vtípek hodil. A já ho tam tak seřvala, jak jsem byla rozuřená, že ze mě dělají takovouhle trubku, že mi to neřekli najevo a takhle mi odkoupili nějaký nechtění štěně. Tak jsem ho tak brutálně seřvala prostě. Tam byli všichni úplně sticha, teď já tam byla poprvé, oni mě neznali, já je, že jo. Takže jsem ho úplně brutálně seřvala a odešla se, víš co. Vypla jsem tu hru úplně rozuřeně, protože mi to prostě došlo, ne. Říkám, tak a už v životě s váma nechci mluvit, teď jste prostě pro mě skončili. No, potom uběhnul nějaký rok, oni spolu teda chodili a uběhnul rok. No a normálně jsme se měli jako přátelí na Facebooku. No a za rok se mi ozvala ta Hanka, ne. A já prostě nevím, jestli je to špatný, nebo jestli jsem jim to přála nějak povědomně, nebo tak. Ale každopádně jsem si řekla, že se mi ničeho nic ozvala, že se asi rozešli a ona na něj přišla kydat jako hnůj první. No, samozřejmě po třetí zprávě potom je, ahoj, jak se máš, co děláš, ježišma, to bylo tak fajn, jak jsme spolu hráli. No, my jsme se rozešli, ona to hrozný idiot. Já říkám, aha, jo, dobrý. Pak za pár dnů napsal jako on, že hej, my jsme se rozešli normálně, má tuto, tamto. Říkám, jo, ježišmarja, vůjcel. A on, a můžeme spolu zase hrát. A říkám, hej, jako, tyjo, nevím, no. Jako pár her jsme dali a už jsem mu prostě nevěřil. Když jsem viděl, jak se ke mně zachoval, já vím, že se lidi mění a dospívají, ale prostě, jako i já v tom věku, v jakém jsem byla, prostě bych to neudělala tomu člověku. To je to úplně jedno, že lidi dospívají, lidi se mění. Prostě člověk udělá hnusnou věc a jako nemusel jí dělat prostě, víš co. Když je s někým kamarád, tak mu to prostě jako řekne, no.
Každopádně nevadí, no. Takže takhle skončil jakoby ten romantický trouhelník, který v podstatě vůbec nebyl. Já jsem tam nic romantického nechtěla dělat, ale každopádně mě úplně jako takhle vyšel. Můj třetí příběh je opravdu takovej hodně zajímavý. Já jsem totiž v té hře moc často jako nedělala PvE content, jo. Jenom jistých jakoby omezeních, ale spíš jsem ráda si pobíhala, seznamovala se s ostatníma a chodila PvP Battlegroundy. To už jsem si vždycky pustila Prodigy a neskuteční bomby. Fakt úžasný, prostě nejlepší časy, začátky těch her. No každopádně jsme měli jít do rajdu, jo? Že kamarád mě pozval, jako, že hej, pojď se mnou do rajdu, a tě vezmu do svý gildy, jo, budeš prostě v rajdu, pak jako, třeba ti spadne nějaký předmět, alespoň uvidíš, o co jde. Jako. Říkám, jo. Tak mi říká, já ti budu říkat, co máš dělat, jo? Já říkám, jo. No, tak jsme šli do toho rajdu, všechno v pohodě, rajd, porazili jsme tam nějakého draka, co tam bylo, všechno dobrý. No a spadly tam předměty, ne? A jak jsem byla zvyklá, že v těch dungeonech prostě ti padne předmět a buď dáš roll nebo greed, jo, a když ti padne, tak se můžeš nasadit, on ti padnou, že máš u sebe prostě v tom bagu, že jo, v inventáři. Tak já jsem myslela, že mi to padlo, takže jsem si to hned radostně oblíkla, ale nevěděla jsem, že se to má rád jakoby globálně nějakému člověku, který pak z toho vylosuje, komu to padne. Takže já jsem si to oblíkla na sebe, okamžitě se stalo, že už to nešlo dát nikomu jinému, že jsem to mohla mít jenom já, ne. A teď se radu a píšu tomu kamarádovi, hej, mě to normálně padlo, ne. A teď najednou všichni, jakoby, co byli v tom rajdu, začali psát, hej, tady chybí ještě náhrdelník. Někdo musí mít u sebe ten náhrdelník, ne. A ten kámoš na mě, okamžitě, víš co, Alt F4, okamžitě zmiz, prostě neexistuješ, okamžitě prostě vylítni tady odsaď, jo, prostě tady bude za chvilku válka. Takže já jsem Alt F4 úplně, vypla jsem to, ty pomalu jsem od toho počítače utekla, jo, pak jsem se jako vrátila snad za 4 dny, jako zjistit o co go, ne, tak jako dobrý, jako pohoda, neměla jsem žádný jakoby zprávy nějaký agresivní, tak jsem se na tomu kamarádovi, no, úplně v pohodě, jako byli rozšílený, no, tak jsem jim to nějak jako vysvětlila a říkám, OK, no, říkám, jaj bože, no, tak už radši jsem jako do žádného rajdu potom nešla, jo, jenže protože v té době potom začaly jakoby i další onlineovky bejt a tak, takže jsem přišla na Rift, jo, ale každopádně prostě tohle se stalo, takže to je jeden z takových z těch mých zážitků, kdy fakt se mi rozbušilo srdce a říkám, ty kráso, problém, jo, takže i to při hře jako jde zažít. Ještě jedna taková hrozně vtipná příhoda se stala. V té době já jsem jako, teď řeknu, někdo si řekne, hej, jako 2 měsíce, já jsem to 2 měsíce hrála strašně aktivně před maturitou, ale někdo si může říct, hej, já jsem to hrál 7 let, že jo, nebo ještě víc, jo. Ale prostě pro mě ty 2 měsíce byly fakt jako aktivní, že kam jsem šla, tak jsem se bavila s lidma, jestli hraju za Alianci nebo za Hordu, prostě já jsem měla jsem plnou hlavu toho a pamatuju si, že kámoš měl jít stanovat a potřeboval stan. Jo, a nebo spacák. No a že já ho mám, takže on si ke mně staví a to byl shodou okolností ten kamarád, který mi to vovko jakoby nainstaloval a ukázal. Takže jako se pro ten spacák jakoby staví, ne? No tak jo, já říkám jo, přijď, ale já budu prostě pařit, tak zazvoně. Říkám jo. Tak on přišel, zazvonil, tak já jsem otevřela a teď si nedělám srandu. Já jsem vypadala jako ta Penny z toho velkého třesku. Prostě tričko, úplně jakože to volný triko, na tom ketchup, jo, rozcuchaná, kruhy pod očima, tepláky, prostě totální zombie. On se mě lek a jediný, co bylo, řekl, co jsem to udělal. Takže jako opravdu, když máte nějakou závislost na hře, tak je to real prostě, jo, do toho patří úplně všechno a ta Penny byla úplně přesný obrázek, jako jak jsem vypadala, ale každopádně strašně ráda na to vzpomínám. I bych chtěla, aby v nějaká hra mě takhle jakoby chytla jako tehdy prostě vovko, ale jakoby s tímhletím herním průmyslem, co je teďko, to bude jako hodně těžký. Každopádně tohle byly moje zážitky z World of Warcraftu, doufám, že se vám tohleto video bude líbit a pobaví vás a budu se těšit u dalšího. Mějte se hezky a čauky.